Zdravím, mé jméno je Hobičkařcet a já vás vítám u dalšího videa, tenka pokračujeme, máme tu další minihry a vpravo můžete vidět, že to je Lucky Wars. Tak, se mnou, tady nejsem tady sám, samozřejmě dneska je tady se mnou youtuber Jarkovička, ano, přesně tak. A jsme na serveru Minicraft, ano, M-I-N-I-C-R-A-F-T. Ano, budete mít samozřejmě popisku videa té APIDu. Na tomhle serveru poslední dobou hrozně hraju. Mě to hrozně baví. A no a tady Jark mi řekl, že vlastně že mi domluví, abych měl tady taky youtubera. Že jo. Stejně musím mít dvě videa. No a už mi to teda slibuje 3 dny a pořád nic, takže nevím, za jak dlouho, že jo. No to nevadí, jdeme na Lucky Wars. Jdeme si to zahrát, konečně. The end! Ne, tuhle mapu nemám rád, ale... Já jsem našel úžasný bug v této hře. A se vezmu kit crafter. Hej, vlastně můžete mít dva vlastně kity, když jste začátečníkem. Potom, když jste VIP nebo sponsor, tak více kitů, který tam jsou. Ale... Takže já mám jakoby začátečnický jeden nebo dva tam jsou vlastně, že jo? Jo. Warrior a crafter. Warrior je v podstatě úplně to samý. No, jakoby youtuberský kit. 3, 2, 1, jdeme to vyhrát! Jak Lucky Wars snad ví každej, co to je. No, jasně. V podstatě tady jsou lucky blocky. Ze kterých můžeme zůstat úplně lucky věci. Já jsem taky si dělal takhle, kdo je? Jmenuji já jim. Wow! Diamondový věci. Kolik jsi jim dělal? A lucky čestka. Tak, no nem. Vezmeme. Nějaký další goldy, super. Jo, ujáme si sněhuláka. To se vyplatí. Ne, to je asi to, ne, ale... Ne, tele, práce, já se na to vykašlu. Ne, já umřu, oh my god, já umřu, to ne. Já fakt umřel. Já uhořel. Mě zabil gás. OK, tak jdeme na další mapičku. Ale jsou tady hrozně pěkný mapy, že jo? Jo, celkem jako život, jo, musím říct. Velice originální, pěkné a my jdeme na další. Tak jo, jsme na další mapě. Já to také budu střihat, jenom takhle, víš co? Je tady file. Aby jsme prostě byli jenom vlastně na těch mapách už rovnou. Jo, počkej, já se vezmu. Máme buď crafter, anebo warrior. Teď si vezmu warriora. Schválně, jaký to má i rozdíl, teďka uvidíte, pět, jo. Skoro žádný. Jo, víš, že žádný. No, skoro v podstatě žádný. A jsou tady fakt originální, úžasné mapy. Jsou tu jakože. Tady to taky celkem. Tady tu úplně miluju to úplně. Lucky sword! Oh my god, lucky sword! Má takový štěstí lidi. Má jo. Luck. Ty krávo. Hele, a teda warrior se liší tím, že má stone pickaxe a 5 dirtu. Jako really? To je rozdíl jako svině. Co je tady? Nějaký jídlo, potato. Packet potato. A... Poisus potato? To ani nevím, co je. Poisus. Jo, to je vlastně takový to potato, který je jedovatý. Jo. A dneska se to tady trošku laguje, tady ten server, nevíme vůbec proč. Je ale je, jenom trošičku se to laguje, že jo. Je tady 60 lidí, jsme to trošku zalagovali. No, jo no. Navíc Jark tady každý den, no skoro každý den streamuje, takže... A já s ním, takže si umíte představit, že jo. Já bych trošku takovou reklamu tomu serveru spíš teď. Jo no. Tak tohle si zahodíme, to vůbec nepotřebuju. A když nejvím, tak to padá, takže ten server totálně padá. Jak se ti daří, Jarkovičko? Hele, vlastně. Mě úplně dokonale, jak tobě. Ten lapis si radši nechám. Kdyby náhodou. Wow. Jarkovičko, se daří takhle, že už jsme poslední. Ty krávo, no tak. Ne. Jo! Tak jsi to vyhrál. Vyhrál jsi to.
Jo! Jirkovička vyhrála. Jo, no. Damn. Ohňostroj! Kde seš ty, hňupe? Tady. Aha, tak nic. Nebude další map. Tak, třetí mapa. Uvidíme, kolik map budeme mít. Já si fakt vemu asi toho craftera, protože ten Warrior je úplně na dvě věci, že? Nahraju poprvý kámu Rusko. Možná mě ten Warrior... Ty, ale kdybych neumřel, tak bych tě dal, hele, kámo. Kde seš? Tamhle seš, už tě vidím. Tam. Ten YouTuber, ty to prostě nejde přehlídnout. To červený. Co nejde, ale... To červený prostě nahoře. YouTuber. YouTuber. Jo, ty jsi RedTuber vlastně, že jo? Tak. Ty vole, on se připojí v poslední vteřině další, jako fakt. To ani nebyla poslední vteřina, to byla spíš milisekunda. Milisekunda. Setina. Co tomu říká vlastně. Tak, super, jdeme na to. Sám za to. Kamikaze villager, tebe nechci ani vidět, kámo. Ty chcípneš. Dělej, umři a dej mi tohle, ty vole, dia. Tak. Ne! Jo, už jsem psal, že ty dia spadly dolů, ty do vojdu. Ty krásko, teď jsem se úplně nehorázně lekl. My nesmíte dělat tohle to. Lidi. Tak, super, máme nějaký železný věci na sobě. Já bych málo hapeček, kámo. No a už jsme skoro hodně železný, jako. Skoro hodně železný, jo. Dobrý výraz, jo, no. Sky by 2015, 2016. A jo, no. To byť kařovou čeště neznáme zde. Ano. Tak teď jsem hňup, protože tam... Tam já se jen tak nedostanu. Až tak? Jo. Až tak. Tak to je taky dobrý. Bude se trvat, než to rozdělám. To rozdendám. Nějak dobré hodíčko, nějaký speciálek za odběrí. No, překonali jsme 800, což je u mě jako obrovský úspěch. Čekám vlastně, nebo nečekám. To je jedno. No prostě, zkrátka a dobře, jako, je to u mě obrovský úspěch a strašně moc vám za to děkuju. A... teď nám krásně začala krásná muzika, při který můžu mluvit. V podstatě jsem si myslel, že bych dal speciál až na ten 1000. Až budu mít 1000 odběratelů. A to by byl, pozor, livestream. Livestream teda... Ono poslední dobou tak livestreamy mi nevyšly vůbec žádný. Takže mě napadlo, jakoby... Sakra, kdy se tam dostanu? Streamery no huberino. No prostě... jsem vůbec neměl žádný stream dobrý, ne? Tak prostě... jsem přemýšlel, až bych třeba dostal nějaký ten novější počítač, který momentálně teda budu... Aha, dobrý, tak jsem umřel. Fajn. Protože jsem teda, jakoby, asi něco bouchlo, no. A já jsem nic neviděl. No to je jedno. Prostě budu mít nový počítač, budu ho mít asi někdy kolem Vánoc. Ještě nevím přesně, jak to celkem bude. A v té době vlastně, nebo já... Nečekám nic obrovského, že vlastně budu mít 1000 odběratelů dřív, takže... Kdo vyhrál? Von. Mě bouchlo nějaký megatička. No mě taky právě. Mě to. OK, jdeme dál, jdeme dál. Jsem tam. Jseš tu taky, super. Jdeme si Variora, ten mi přinesl štěstí posledně. No tak pojď. Poslední. Nejdu to rejsí. No prostě nečekám, že budu mít 1000 odběratelů do Vánoc, takže právě proto, že chci jakoby ten nový počítač, abych mohl vlastně streamovat konečně a až budu mít 1000, tak bude od té doby se budu streamovat častěji, prostě no, víš co. Kápeš. Co jsem dostal? Co to tady byl jaký srdíčka? Kam to spadlo? Já už to nemám, to je dobrý. Co to naštve? To je ono. Jsem ti chtěl dát růži. Tam je spadly kovadliny.
co to je, kurva, no tak ty jdi do háje. Ty jdi do háje, fuj, fuj, fuj. Pobečka řečů, kde jsou uvěstili, tady. Počkej. Kde? Tady. Já tě nevidím. Je tamhle, nazdar. Čau. Ježíš Maria. Bacha, dva týmujou, jo? Dajím ti to. My taky týmujeme. My tady taky týmujeme, no jo, ale to je trošku něco jiného. Ježíš, mě zasáhnul blesk. Jo, to je něco jiného, co je, to jiný, co je na tom jinýho. Jakože my můžeme, oni nemůžou. Jo, přesně tak. Jo, takhle. Tak to zamrzí, mě z toho vypadl celý to, zase diamond. Ale jo. Chytil jsem jenom nohy. To je špatný. To je špatný, ano, to je špatný. Já se přistavím k tobě, jo. Co houbičkář rád chytá? Nechytá rád cecky, ale chytá rád nohy. Dobrý. Tak se k tobě nepřistavím, mám málo bloků. Počkej, já mám vlastně ještě hlínu. Ale jsi se ke mi nestavil, já jdu dělat vys. Co děláš? To byl unlucky. Ne, to byl lucky. Ne, to byl unlucky. LOL, co to bylo? Tohle. Ty máš game mod? Jo. Ty jsi cheater. Chceš podkopat? Co to sakra? Udělat to samý, co ty, hele. Co by? Boom, boom. Boom, jedem, pojď. A ještě, a ještě, a ještě. Ty vole. A už mě něco zabilo. Blaze. Si děláš srandu. Ne. Vážně Blaze. Já nějak pořád ubírám. Jarku, věřím ti, to dáš. Nebo se taky... A nebo se taky zabí. Nebo se taky zabí, ať je to rychlejší. To pačec. Vedle. Když vejš. Má kila tě poušení. Ty vole. Co děláš? Skáču laky pouštem. On zapomněl, že se z laky pouští nedá skákat bez tak. Jak to? Ale můžeš přestat ten, používat ten game mod. Ne. To není game mod, ale ti pouše. Co děláš, prdel? Ne, na tom je hejs 50. Ježíš Maria. Dámy a pánové, já to teďka stříhnu, uvidíme se nejspíš u dalšího, už další mapy, protože tohle není už normální, já už na něj seru. Ach bože. A jsme na další mapě, která se jmenuje Savana. Jej. Savana, tohle jsem ještě nehrál. Taky ne. Crafter is best forever. A šup. Už je tady šestý týpek. Ještě víc do toho mrdej. Právě děláš takový královna. Cože? Děláš jako královna. Jak královna? Já jsem král, ty jsi královna, ty vole. Taky svůr! Ty žide! Ty, tak pak mi ho dáš, jo? Já tě bych tím zabiju, jako jestli chceš. Ne, dáš mi ho. Jo, dám ti rozjetí. Tak, aby ti ním zabiju, si udar. Já tady mám nějaký krávy, já je musím zabít. Google Apple Enchant. Já jsem vrah krav. To je zabíš krávy. Co ti udělali? To je kráva, ona spadla. Ona spadla do vojdu, to je kráva. To je ale kráva. To je ale kráva. Jirkovička vražděčka. Super, já jsem se lagnul. Lognul? Ne lognul, lagnul! Já vím, že... A už zase. Nějaký blbý pavučině.
Zeli šikovnej. Ze jo. Chcípneš na ebolu. Ty děkuju teda. Ty. Ty co hrál proti nám, umřel na ebolu. Chudáčci malí. Hacker. No teda, kamenný věci. Líp jsem prostě nemohl dopadnout. Tady je hacker, a my tě... Počkej, co je, teď mi nic nepadlo. A jdu nahoru. Prej jsem hacker. Houbicky, já jsem prej hacker. Diamond! Vybuch. Ne, vybuchu, proč by měl vybouchávat. Je, já mám enterperly. Ok, už se najít toho posledního důvod zajebat. Kde pak jsi, milášku? Že mi píš na Facebooku, mám se vám. Tam se tady hobička řeval fanouškem. Pojďte nebo slyšet. Nevíš, že je ten poslední, jak jsi zajebat. Nevím. Ty ještě nejsi poslední, že ne? Ne. Ještě nevím, že tohle není Lucky. Lucky není Lucky, tak ty budeš Lucky. Ty vole, jo, mám ho. Mám ty dia, jo. Ahoj tam dole. Ahoj. Ahoj. Stejně ahoj, budeme si hrát na... Budeme si hrát na blesky. To nabiju. Si děláš prdel. Ale no tak. Uvíká, že jsi na řadě. Krucinál. Můžete zabít? No tak. Leď, leď, leď nahoru. Jo, dobrý, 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 dobrý. Jdi do háje. To nebyl já. Co to mi myslíš? Počkej chvilku, jas. Iron Golem, no tak jo? Jo, no. Hoří ti ostrov, co s tím provedeš? Nehoří. Já mám dva Lucky Swordy. Cože máš? Dva Lucky Swordy. Si děláš prdel. Tak co bude, můžu tě zabít. Já se nabiju. Dobře, když ty, tak já taky. Jau, co děláš? Ale si po tobě blesky. No nechceš trošku do drně, jako. To je jasný, každý den, kámo. Tak jdeme do sebe nebo jako, jak to vidíš? Počkej, já se tady ještě otevřu jeden. Tak já se aspoň napiju ty blesky zatím. Pojím tě o pár pětíček. Že se tak trefit, viď? Já se nechci trefit právě, že? Ty se ženu. Proč tě zabil? Sakr, co mám dělat? No jo, vlastně. Mě do toho nejde vlíst. Do čeho? Počkej. Já jsem vůl! Stává se tě lepší rodina. Horších se říká. Chtěj tam dole. Já mám, že to nejde. To posraný pěti lidé hodin. A dobře. Jo, už jde. Dobrý dal. To je na hovno. Ty jo, šestí... Hele, kde máš nějaký dia? No, dia meč maximálně. Hodíš mi ho? A dia krumpáč. Jo, chytej, hele. Čekaj, jde. Chytej tam. Tak jo, chytej, já tě hodím do vody. Jestli ho víš chytat, jo? Kecáš. To nehodíš.
Ty hodin, ču? Jo, jasně, jsem viděl to TNTčko. Chytáš? Tak ču, ču na mě. Skákej. Jo, jasný, ty vole. Ty vole. Ty jsi vážně hulku? Ty vole. Ty jsi chuj. Kolik máš ještě HPček? Dost. Tak nic, tak já tě zdoužiju tím tětičkem. Proč se nejde hodit? Tě už chci zajebat. To mi není fér. Všechno super. Čekej, ty vole. Ještě chvilku mi dej. Dobře, no. Tak jo. Já musím přemýšlet. OK, jak myslíš? Tyve, ty jsi blázen. A vidíš, jak musím dal, víš? Hele, tak uhni o to diamanty, já tě ho vytěžím. Ty šul, já mu tě vytěžit ten diamant. A tě se trefím. Tak nic, no. Tak to nevytěží asi to. Teď ho zkusím vytěžit jen týčkem. Kurva, jak se to nabíjí ty věci? Tak dělej, jako... tak dělej ty vole něco. Cože se nabíjí ty jentýčko? Mushroomem ti zabiju, hajzle. Bum. Já ty brzo budeš bez ostrova. Ne, slez dolů. Už mě nebavíš, jak seš pořád nahoře. Ty mi taky ne. Dělej, slez dolů. Tak dobře, no. Co děláš? Stavím se k tobě. Ježišu Maria. Říkal jsi, že už tě nebavím, jak jsem pořád nahoře. Půjdu za tebou. Jedna, dvě, houba jde, houba si jde pro tebe. Čau. Aha, ty myslíš, že nevím skákat parkour? Ty jsi to totálně dojebal. To jde pořád skočit. A třeba takhle, víš? Kurva! Třeba, ale já dřív. Jo, vyhrál jsem! To si děláš, kozy. Já to fakt to vyhrál. Ježíš Maria, já to nebudu pokoušet, ty vole. Pane, s tímhletím vlastně se končíme už. Já vám děkuji, že jste sledovali toto video až do samotného konce, v pátek vlastně, tenhle týden už v pátek, tak začíná to rádio, vlastně naše ta beta verze v podstatě, kdy vlastně Jark to spouští, vlastně je to takový oznámení a vlastně od 6 do 9 v podstatě tam budu teda normálně. Chtěl jste říct, že rádio bude jak FM, jak stanice normálního rádia, nebo se můžete spustit na webovém rádiu? Ano. Samozřejmě web budete mít toho rádia i v popisku videa, samozřejmě, že ano. Yep. Plus samozřejmě Jarkov channel a IP tohoto serveru, asi klasika, že jo? No, každopádně já už to nebudu nijak zdržovat. Děkuji, že se tady do toho věděl až do samotného konce. Pokud se video líbilo, nezapomeňte dát like, nějaký komentář dobrý, odběr, samozřejmě není to, můžete jakoby a já se tady s vámi budu loučit společně s Jarkem, houbičky s vámi a čus. Bye.